Zdravím všichni, udělal ta pevnost a jakož mám bordel v pokoji, tak se mi napadlo to prostě dát tu židli a posadit se ke dveřím, prostě chápete. Akorát dám ještě jednu změnu. Tak, myslím si, že můžeme pokračovat. No, krásně oholený, hned je to lepší, vypadá mladší aspoň. Jo, co mi tady vadí na té kamarce, že vlastně já to točím přes takové, jak když hrbí oko, které jakoby uměle, jakoby roztahuje to v okolí, jak to říct, že jo. Takže já tam mám potom strašně ty oválné obličej, i když to prostě takhle není v reálu. Ale dobré, no, neřešíme, ale nemám řešit blbosti. Ale není to jediná změna, kterou jsem vám zde chtěl říci. Rozhodl jsem se, že vlastně úplně půjdu o něco dál. Půjdu o něco dál od těch vlogů a těchto videí. A jako samozřejmě nebude to úplně tím stylem, že bych se vám tu chtěl nějak zahalovat. Jakoby tím stylem, že jsem se odhalil a teď bych nějak od těch kamery se nějakým způsobem vzdálil a prostě už se tomu nevěnoval nebo takhle. Ale chci to mít spíš už jako takový výjimečný speciál či bonus prostě, že se vám na té kameře ukážu, nebo když budu mít fakt skutečně něco k nabídnutí vám, protože to jinak potom dopadá, tyjo, asi jako, že co je uvnitř vánočního melounu a podobně, chápete, jo. No, takže jsem se rozhodl, že vlastně tenhle kanál přejmenuji na P3V00ST, tedy pevnost. Bude to tak jako drsně napsané. Hlasovali jste o tom vy, lidé, hlasovali jste za mě, rozhodovali jste za mě tady, jsem vám dával spoustu anket, jako například, jaké bude nové jméno kanálu, a dalších spoustu anket prostě, co mě zajímaly, abych vám vlastně dal co nejlepší možnou kvalitu a obsah tady na tom YouTube. Baví mě to točení, baví mě točení ty vlogy, ale koukám prostě nebo vím sám, že to úplně není ono teďka, nemám prostě ani ještě úplně udělané ani studio, nemám prostě dostatečnou techniku, ani fotomobil prostě, jo, točím to na sportovní Xiaomi nebo Xiaomi, nebo jak se prostě kamerku, což prostě cítím sám, že není dostatečné, ano. Mohl bych si koupit kameru, ale úplně, ještě úplně nevím, jestli se mi to jakoby chce nebo takhle dělat. Chtěl bych se spíš prostě zaměřit asi více na ten gaming a jít spíše tohle cestou. Vím, že to je takové zvláštní rozhodnutí a říkám, jo, já úplně od těch vlogů či nějakých lepších videí, kde prostě se vám ukážu a budu vám se snažit předat nějaké hodnoty nebo myšlenky nebo něco prostě, aspoň tu zábavu nebo něco takového. To samozřejmě ještě bude, akorát prostě to nebude tím stylem, že bych prostě každý týden vám tady nějak spal nějaký vlog nebo takhle, ale že vlastně na tomto kanále bude spíše Minecraft. Stejně tak, jako jsem se oholil a chtěl prostě se vrátit, že jo, abych byl mladší, tak to samé samozřejmě i tady. Říkám tu Minecraft, ale chtěl bych to spíš dělat něco jako Minecraft trollingy, pokud možno prostě videa, aby to mohlo být koukatelné i pro starší lidi. A z části tady budou trochu i trendy videa, asi tady přidám jako nevyber si špatně v Minecraftu a podobné takovéhle série, protože nějakým způsobem musím ten kanál oživit, aby vás to bavilo a je možné, že tady třeba nebude jenom Minecraft, ještě nevím upřímně. Nicméně se zde ale budu snažit dát prostě kvalitově a editačně lepší videa a i obsahově bych řekl. Jako takhle, mě do dnešní doby prostě stále baví točit Minecraft, je to fakt luxusní hra a chtěl bych prostě točit něco prostě i pro starší, nebo jak to říct, jo? Mě nevadí, že to bylo slavné menší jakoby, uživatele nebo diváci. Já mám rád všechny, mě jedno kolik prostě máte ledě, mi to fuk. Mě jde spíš o to, aby to prostě... Tady prostě nebude žádný noob v Minecraftu. Takhle to řeknu vyloženě. Žádný prostě pitch, sound effect. A tyhle hlasy a podobně. Prostě bude tady pořádná kvalitka, budu se to snažit. Chtěl bych mít prostě editačně. Aspoň z části videa jako Moon. Jako z části, jo. Samozřejmě on má dost dobré jako edity a všechno, ale chápeme, jo. Do toho prostě trollingy jako Bigge a podobně prostě, jo. Já bych tady mi prostě úplně jinou úroveň kanálu a celkově prostě kvalitu. Doufám teda, že mé rozhodnutí se chápete i rozhodnutí lidí, jak hlasovali. Já jsem se teda rozhodl pro jméno Pevnost s těma číslama, protože vypadalo drsně a nechtěl jsem mít prostě kanál Pevnost 2, protože tohle nebude žádné Bčko ani žádná dvojka, ale bude to plnohodnotný YouTubeový kanál, na kterém prostě budu mít to vycházet 1 až 3 videa týdně, no spíš 1 až 2. Ale tak když bude čas a chuť, tak třeba i více. Neříkám, že tady budou nutně vycházet 10-minutovky, můžu tu vycházet i kratší videa, podle toho, jak to budu stíhat, jak budu mít čas, jak mi to bude bavit, jak musím budu editovat a podobně, ale tenhle kanál bude stát za to. Třeba i GTAčku to natočím, nebo když budou nějaké nové hry. Jo, prostě uvidíme, co tady všechno bude, nechte se překvapit. Pokud jste starší a úplně vás nebaví ty hry až tak moc a spíš jste byli rádi, že jste sledovali tady ten vlog, tak nezoufejte, dávám tady svůj Instagram. Můžete dát follow, protože tam máte vlastně můj život a všechno, co by vás mohlo takhle zajímat, pokud bych se někam chtěl posouvat v životě, tak určitě to dám tam, ne tady na ten YouTube úplně, to, jako možná i sem, ale
spíš na tom Instagramu si myslím, že to tam tak mělo být. Ono to teď poslední dobou není jediná změna, kterou jsem dělal, já jsem se teďka dost nad těma kanálama přemýšlel a chtěl jsem něco změnit, takže jsem i předělal banery, a i tady, teďka bude nový banner, možná už ho vidíte, možná ne, nevím jak to budu stíhat, uvidíme. A ještě se teďka předělám Roblox kanál, nebude se jmenovat Pevnost Plays, ale bude to jako Robloxák, aby to prostě podle těch SEO analytik vyhledávání na tom YouTube vyhledávalo lépe ten kanál konkrétní. A tam asi teda ještě nevím, jestli tam budou, prostě, budou tam prostě Roblox videa na Roblox kanál, Roblox videa, tady bude prostě Minecraft pro starší gaming kanál a možná občas nějaké kvalitní videa reálného formátu. Na pevnostový budou klasicky Minecrafty i pro mladší uživatel, nebo především pro ně. A to je tak asi nějak všechno. Takže jo, pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně zapomeňte na like, odběr či sdělení, do komentářů můžete napsat, co si o mém rozhodnutí myslíte, nebo zda mě podporujete, či máte něco proti tomuto, napište mi to všechno, já vám na ty vaše komentáře odpovím. A myslím si, že to nejdůležitější, co jsem takhle chtěl říct, je všechno, takže není důvod tady toho natahovat nějakých 10 minut a podobně, nevím jak dlouho to je teda točené. Nicméně, já se teda s vámi loučím a zatím ahoj, tak u dalších videí.